la příležitost je častější než čestný doktorant. Hlavně, nebo vůbec, ale vůbec nečekal. Mnozí mě ani neznají. Ale teď si tento titul bude psát a jméno. Petr Ivan Hájek. Bodhisattva z moravské Floridy. Nikdy nikdo nemůže pochopit hnutí jeho mysli. A jak se mu mohla porazit Bobošíkovou? Taková konkurence jako mucha? Tady v exilu, v jižních Čechách, je to velice těžké. A přesto se mi dostalo takové radosti. Neuvěřitelné.